Národní obrození a buditelé. Část pátá. V minulé části jsem hovořil o svolání a průběhu slovanského sjezdu v Praze. Nestihl jsem ale dokončit to nejpodstatnější. A to bylo, co v následku tohoto sjezdu v Praze vypuklo. A tak se do toho hned bez velkých caviků pustí. Když jsem uvedl, že slovanský sjezd se konal s povolením CK úřadů ve dnech, 2. až 12. června 1848. A právě v den skončení tohoto všeslovanského sjezdu 12. června se na tehdejším koňském trhu dnešním Václavském náměstí konala svatodušní mše, kterou vezl, vedl kněz Jan Arnold. Ten byl ale bratrem Emanuela Arnolda, což byl český radikálně demokratický novinář, a ohromný agitátor radikálního řešení situace. Jen pro dokreslení toho, jak byl jeho bratr Jan ovlivněn Emanuelem, uvedu, že se Emanuel Arnold původně byl vrchnostenským úředníkem a nájemcem velkého statku, ale pohltila ho politika a vlastenectví, takže se roku 1842 přestěhoval do Prahy, a krátce na to uveřejnil protijezuitský leták s názvem Držená řeč od generála jezuitů v tajném sněmu v Římě. Psal samozřejmě pravdu. A stejně jako v dnešní době se zapravdu stíhá a odsuzuje, nebylo tomu jinak ani v absolutistické rakousko-uherské nebo rakouské monarchii. Ne rakousko-uherské, rakouské monarchii. Emanuel Arnold byl soudně vyhoštěn z Prahy, ale on dál šířil letáky a brožury, ve kterých uváděl pravdivé informace o praktikách absolutistické vlády po venkově a měl poměrně značný odbyt, což mu postačovalo na skromné živobytí. V revolučním roce 1848 se do Prahy přes zákaz vrátil a podílel se v roce 1849 při přípravách povstání proti Rakousku. Jenže byl mezi spiklensky nasazený policejní špicel, tedy naprosto stejná věc, která se děje i nyní, kde je až 30% lidí v alternativě nasazenými do našeči. A tak byly v květnu 1849 přípravy na povstání prozrazeny a Emanuel Arnold musel uprchnout do Lipska. Nepomohlo mu to. Byl tamní tajnou policií sledován, zatčen a poslán zpět do Čech. Byl odsouzen k trestu smrti, ale posléze mu byl trest zmíněn na 20 let káznice. Ve vězení byl dlouho, až do roku 1857, kdy byl amnestován, ale do Prahy a do Čech už nesměl. Tomu bylo povoleno až na sklonku jeho života v roce 1868. Tato fakta jsem uvedl proto, Abychom si dovedli představit, jak asi při oné zmiňované svatodušní mši kázal Emanuelův bratr Jan Arnold. Kázání bylo zřejmě velice bojovné, neboť hned po mši došlo k Praze k nepokojům, kdy se dav vydal do celetné ulice, kde bylo sídlo vojenské, vojenského velitele vojska v Praze generála Vindyš. Vypukla střelba vojáků, ta byla opětována. A došlo k zastřelení manželky generála Marie Eleanory vindyš Manžel generál se začal až neskutečně mstít a vypuklo pražské povstání. Díky těmto událostem tak byl slovanský svěst přerušen a díky revoluci v Praze nebyl nikdy ukončen. O tom, jak došlo k jejímu zastřelení, se ještě dostanu. Ale nyní si musíme říci, kdože to vlastně Marie Eleanora byla. Narodila se pravděpodobně, neboť o datu jejího narození se vedou neustále spory. Zdali to bylo 21. září 1796, anebo o tři roky dříve, 21. září 1793. Důležité, alespoň pro mě však, bylo, komu se narodila. Byla totiž prvním dítětem knížete Josefa II. ze Schwarzenbergu. Vidíte, jak u nás tento rakousko-německý rod po staletí ovlivňoval politiku, a to až do nedávna. A byli to právě Schwarzenbergové, kdo se u Windischgrätze dožadoval jako mstu za smrt své příslušnice co nejtvrdší vojenské odvety. A nyní si řekněme, jak ke smrti Marie Eleanory došlo. Jak si mi říkal, po skončení svatodušní vše se vydal Dav na průvod měst, průvod městem a směřoval k sídu velitele vojenské posádky v Praze generálu Vindíš Grécovi. Kolem poledního bylo čelo průvodu v celetné ulici, kdy se proti němu postavili vojáci s napřeženými zbraněmi. Manifestanti, manifestanti se dožadovali uvolnění cesty, přičemž argumentovali tím, že se jedná o pokojný průvod. Vojáci ale pak na rozkaz přítomného velitele jednotky zahájili do průvodu ostrou střelbu. Vznikla potička. Při níž bylo stříleno i z davu demonstrantů a jedna zbloudělá kulka zasahla nešťastně Marii Eleano, Eleonoru, která stála u otevřeného okna a dívala se na vřavu dole, jak byla zvědavá. Několik mrtvých a zraněných bylo však i na straně Pražanů. A právě jejich smrt a naprosto zbytečná střelba do lidí zažehla jiskru z která se rychle roznesla po celé Praze. V čele spoury proti rakouskému útlaku stáli studenti a radikální demokraté, přičemž liberálové se drželi zpět a usilovali o kompromis s Fintiš Grécem. Velmi rychle, jako obrana proti táhnoucímu vojsku, vyrostlo po Praze mnoho barikád po vzoru francouzské revoluce a zejména ve dnech 12. a 14. června 1848 probíhaly v Praze prudké boje. Vojáky byl hned v první den revoluce, neboli spoury, jak to nazývali rakušané a vojáci, byla nešťastně právě zabita ta Marie Eleonora, Eleonora, jak jsem říkal. A vojáci v tom davu protestujících zadrželi studenta Maximiliana Mauxe, který měl v rukou pušku. Při vyšetřování Potom tvrdil, že z ní nevystřelil. A puška byla dána na expertízu známému a proslulému pražskému puškaři Antonu Vičenzu Lebedovi, jehož expertíza jasně prokázala Mauksovu nevinu. Kdo vypálil on osudnou kůlku, která zabila kněžnu, se nikdy nezjistilo. Přičemž z řad radikálů zazněla slova, že odražená kulka vyšla z, pušky, z pušky vojáka ale nepotvrdilo se ani toto tvrzení. Boje se rozhořely a vycvičení vojáci začínali mít navrh. Studenti a radikálové se opevnili v Karolínu a Klementínu a dokonce se jim podařilo zajmout Lvatúna, který se z malé strany přišel podívat, co se to děje. Studenti od něho požadovali, aby jim právě on, co by politik českého rodu, zprostředkoval jednání s Vindyš Grécem, což ale Tun odmítl. Nakonec byl hlavně na nátlak Šafaříka a Karla Havlíčka Borovského tún propuštěn. Nejvíce barikád a též obránců bylo na starém městě. A právě kvůli tomuto faktu, kdy muselo vojsko dobývat jednu barikádu za druhou, přičemž by mělo zřejmě velké ztráty, změnil Windischgräs v noci ze 14. na 15. června svou taktiku. Jeho vojsko se stahlo na levý břeh Vltavy, postavilo baterii děl, a začalo z mnoha děl ostřelovat staré město. Tím se Vindyžgret skutečně vyhnul po uličním bojům. Ale zároveň se do Prahy stahovalo další mohutné vojsko. Zprávy obojích v Praze se rychle rozšířily na venkov a zde se hned začaly formovat národní gardy, které se vydali Praze na pomoc. Byly především z Litomyšle, Vysokého Mýta, Kutné hory, Kolína či Chrudimi jenomže průběh bojů již tyto národní gardy nemohly ovlivnit. Dříve než dosáhly Prahy, obsadilo většinu Prahy vojsko, ale hlavně povstalci nedokázali čelit dělostřelbě a tak 17. června kapitulovali. Na jejich straně bylo přibližně 43 mrtvých, 63 zraněných, na straně vojska pak 14 mrtvých a 71 zraněných. Den po kapitulaci, tedy 18. června, byl v celé Praze vyhlášen stav obležení a začali být zatýkáni vůdci povstání a strůjci nepokojů. Pak, bylo to 26. června 1848, byl policejně rozpuštěn Národní výbor a to kvůli účasti některých jeho členů na povstání. Do 20. července byla většina vůdců povstání pozatýkána a stav obležení byl odvolán. Situace v Čechách se postupně uklidnila bylo po revoluci. Ta potom probíhala zejména ve Vídni, kde také došlo k povstání. Rakouská moc si potlačením pražské revoluce vyzkoušela, že tvrdé vojenské řešení politické situace je možné. S velením bynížgé byla vláda a panovník spokojena. A tak byl generál i s vojskem povolán do Vídně, aby i tam podobným způsobem povstání potlačil. Tímto povstáním to v Praze ale ještě nekončilo. Po potlačení povstání se liberálové soustředili na prosazování změn na ústavodárných sněmech, nejprve ve Vídni, posléze v Kroměříži. Radikální demokraté se ještě v roce 1849 pokusili o druhou ofenzívu, například tím, že ovládli spolek Lípa Slovanská a hlavně připravovali v součinnosti s Bakuninem májové spiknutí, ale zase byli prozrazeni a 10. května 1849 pozatýkáni. V Praze byl opět vyhlášen stav obležení a tím byl odpor proti rakouské moci definitivně zlomen. A jak jsem již říkal ve všeobecném popisu revolučního roku 1848, Poslední baštou vzdoru proti Habsburské nadvládě byly Uhry, kdy však na podzim roku 1849 byl odpor též potlačen. A tím také skončilo období ve vrcholení snah o obrození v českých zemích, ale alespoň prozatím. Obrozenské snahy sice neustávaly. Stále více Čechů bylo na své češtví hrdo. Nicméně na tom, aby se prosazovaly zájmy koru, zemí koruny české, se toho příliš nezměnilo. Politický kvas způsobený nacionalistickými snámi národu monarchie, jaký nazval Karel Havlíček Borovský, žalář národů, se změnil na poklidnější cestu obnovu kultury, jazyka a historie české, intelektuální části národa, literaturou, hudbou a uměním. Poté, co Rakousko prohrálo, prohrálo Purusko-Rakouskou válku, ta skončila v roce 1866, Nastalo v habzurské monarchii velké politické pnutí, kterým si rok poté, tedy v roce 1867, vydobilo Uhersko svou své bytnost a rakouská monarchie byla změněna na dualistickou. Vznikla říše Rakouska a Uherska, tedy Rakousko-Uhersko. Maďaři si tak politicky vymohli svou své a uznání, aby se nakonec, v samotném závěru existence této obrovské říše stalo Uhersko mnohem silnějším partnerem nežli celé Rakousko. Čeští politici v této době také usilovali o podobné postavení pro České království, ale těmito snahami se dostávali do velkých střetů s českými Němci, kterých tady bylo strašně moc. Čeští nacionalisté se nepříliš úspěšně pokoušeli v letech 1867 až 1871 prosazovat své národní požadavky v rámci takzvaných táborových hnutí. Byla tak nazvána série protestních akcí, které v uvedených letech probíhaly v českých zemích a při nich českí politici a občané, vlastenci, protestovali proti výsledkům státoprávního vyrovnání, jež vedlo k uherskému dualismu, což bylo stvrzeno prosincovou ústavou z roku 1867. Na těchto různých schromážděních Češi požadovali, aby měl český národ v rakousko-uherské monarchii stejné postavení, jaké si vydobili Maďaři. Tato schromáždění se často konala na hradech a kopcích a z iniciativy historika Jaroslava Gola se jim říkalo tábory lidu. Vše začalo 10. května 1868 mohutným 20 tisícovým táborem lidu na hoře Říp. Pak následovali další tábory lidu v Praze, Bezdězu, Blaníku nebo na Lipské hoře u Lipan, ale i na Karlštejně nebo Orebu. V roce 1868 se na těchto akcích sešlo postupně 338 tisíc osob a o rok později, kdy hnutí vrcholilo, se odhadovala účast na všech táborech lidu na více než 600 tisíc lidí. Pravdou ale také je, že v následujících letech se účast snižovala, protože Vídeň na tato schromáždění vůbec nijak nereagovala. V uvedených letech bylo tedy uspořádáno 102 táborů lidu v Čechách, 37 na Moravě a 4 ve Slezsku a opět se ukázalo, že Čechy byly mnohem revolučnější než Morava. Byla uspořádá, Byly uspořádávány i další akce na podporu uznání stejných práv a postavení Čechů monarchii, jaké si vydobili Maďaři. Například Rígrová pouť na Rus v květnu 1867, převoz českých korunovačních klenotů z Vídně do Prahy, který se koná za manifestace lidí 28. srpna 1867, či při položení základního kamene při stavbě Národního divadla v květnu 1867. A konaly se i další akce na uznání a svébytnost českého národa. V roce 1871 se sice česká politická reprezentace dohodla s předlitavskou vládou na fundamentálních článcích, které by realizovaly česko-rakouské vyrovnání a dokonce jim byl nakloněn i císař Franciozev I. Ale německo-rakouští, německo-čeští a maďarští politici jejich přijetí zabránili v celonárodním sněmu a česká reprezentace přešla k pasivní rezistenci. V roce 1880 pak byla přece jen přijata takzvaná Štramajorová jazyková nařízení a v roce 1897 pak další Badenyho jazyková nařízení, která v Čechách a na Moravě zrovnoprávněla češtinu s Němčinou, nejprve ve vnějším a pak i ve vnitřním úředním styku. Proti tomu ale ostře protestovali čeští a moravští Němci a vznikaly velmi ostré nacionalistické spory. Faktem ale je, že již předtím, v roce 1869, byla Pražská technická univerzita rozdělena na českou a německou část, kde se vyučovalo v příslušné řeči. A roku 1882 byla podobně rozdělena i slavná Karlo-Ferdinandova univerzita, později už jen Karlova univerzita. Změny ale nastávaly i na politické půdě v Čechách. Roku 1874 se od staročechů odštěpili mladočeší a my se podíváme na obě tyto skupiny. Bylo to poněkud složitější, ostatně jako mnohé dění v politice. V roce 1848, v onom památném revolučním roce, vznikla v Čechách nejstarší politická strana. Byla to Národní strana, která se stala nejdůležitějším hráčem na české politické scéně v boji proti Habsburské monarchii při uznání práv českého národa. Její dominantní úloha byla až do roku 1874 kdy se od ní část lidí odštěpila a začala se nazývat Mladočechy. To proto, že původní členové staré národní strany se po tomto odštěpení nazývali Staročechy, neboť jejich strana byla starší a česká. Jenomže od oddělení Mladočechů Staročeši a jejich národní strana rychle ztrácela svůj politický vliv. Mladočeši si v tomto roce založili svou národní stranu svobodomyslnou. A protože byli mladší stranou, tak si říkali oni, ty mladočeši. Ale proč k tomu rozštěpení vlastně došlo, když obě usilovali, obě skupiny usilovali o to tež? Taky si to vysvětlíme. Již kolem roku 1863 se uvnitř stále ještě jednotné národní strany vytvořily dvě hlavní skupiny. To bylo, říkám, stále uvnitř jedné strany. O nízkém sporu byl na počátku 70. let názor na pasivní rezistenci praktikovanou staršími členy partaje, tedy v staročechy. Jak se ta pasivní rezistence projevuje? Je to politický termín pro odpor nebo způsob obrany zvolených cílů bez použití zbraní. Místo nich se používají metody jako stávky, bojkot, odmítání spolupráce, ale také omezení práce na nejnižší možnou míru. Jako příklad pasivní rezistence je z novodobých dějin i známé jinotajné heslo PP, které se objevovalo na zdech Němci ovládaných fabrik za protektorátu. To ty písmena PP znamenalo pracuj pomalu a bylo to tam napsáno proto, aby se usilovnější prací nepodporoval nepřítel, který naše země okupoval. To byla pasivní rezistence. V době, o které hovořím, byli za českou stranu zvoleni do Vídeňského říjského sněmu někteří čeští politici, ale v rámci prosazované pasivní rezistence odmítali do Vídně na zasedání sněmu jezdit. A právě toto odmítání především vadilo především mladým politikům národní strany, kteří tvrdili, že svou nepřítomnosti Čechům nijak nepomohou, že je naopak potřebné na s sněmu být a hlasitě tam požadovat česká práva. A tak se stalo, že roku 1874 <hým> dorazilo sedm českých poslanců Národní strany do Vídně na zasedání Říjské rady čímž prakticky odmítli hlavní politickou linii strany, tedy onu pasivní rezistenci. A okamžitě, jak je v Čechách zvykem, došlo k hádkám, ostrým hádkám uvnitř strany. Kdy, ti, si ti starší uzurpovali právo být poslouchání a akceptování. A tak následovalo nezbytné. 25. prosince roku 1874 se oficiálně ustanovila Národní rada svobodomyslná, jejíž předsedou se stal Karel Sladkovský a členové se nazývali Mladočeši. Strana se hlásila k odkazu Karla Havlíčka Borovského, požadovala univerzální volební právo pro všechny muže a prosazovala svobodu jednotlivce. Snažila se o snížení vlivu římskokatolické církve, ale také se ostře vymezovala proti politicky zastoupené české historické šlechtě. Ta totiž měla politickou stranu, strana konzervativního velkostatku se jmenovala. A nyní se musím vrátit o pár set let zpátky. Již od dob vlády českých králů byl šlechtou vytvořen a králi potvrzen Český zemský sněm, kde zasedali nejvýznamnější šlechtici země, kteří se podíleli na politice státu. Ten byl po roce 1848 nazván zemským sněmem a trval prakticky až do roku 1918 jako nejvyšší stavovský orgán. Stále, sice byl stále veden v zákonech, ale prakticky přestal fungovat v roce 1913, kdy se skirovalo k první světové válce a demokratické prvky byly potlačeny a vyměněny za válečný stav. Po roce 1861 byl pak zemský sněm nejvyšší zákonodárný orgán Českého království a hned po založení, víceméně nahrazení a přejmenování po staletém šlechtickém sněmu v roce 1848 a zasedal ve staré sněmovně na Pražském hradě. A po roce 1861 pak v Tunovském paláci na Malé straně, kde ostatně dodnes sídlí sněmovna parlamentu České republiky. A za mladočechy se do tohoto orgánu dostal po své zvolení například i doktor Miroslav Tyrš. Po volbách do říšské rady, tedy do nejvyššího politického orgánu Habsburské říše, v roce 1879, se ale mladočeši a Stořečeši spojili a vytvořili český klub. Toto spojení nevydrželo dlouho. Již v druhé polovině 80. let se opět situace mezi oběma stranami vyostřila, protože mladočeská strana se stavěla velmi kriticky k podlení nedostatečným výsledkům české účasti na vládě. V roce 1889 ve volbách do Českého sněmu mladočeši překvapivě velmi uspěli, a získali do Českého, ne do Říjského, do Českého sněmu a získali 37 mandátů. A to nebylo všechno. Ještě lepšího výsledku dosáhli ve volbách do Říjské rady v roce 1891, kdy drtivě zvítězili ve všech volebních okrscích etnických Čechů, a ukončili tak dosavadní dominanci staročeské strany. V tomto období se též vytvořila moravská obdoba Národní strany svobodomyslné, která ovšem byla pojmenována Lidovou stranou na Moravě a hlásila se k mladočechu. Tehdy, to abych vysvětlil časté volby, se poslanci do Říšské rady, která zasedala ve Vídni, ale jak jsme se potom i měli výjezdní zasedání, třeba v Kroměříži, tak tam se ty poslanci volili každé dva roky. Neboť mandát poslance byl tehdy pouze dvouletý. Ovšem, to by ani nemohli být Češi. Aby i v této straně mladočechů, jak se nazývali, nedošlo k dalším rozporům a rozbrojům. To ale již bylo v době, kdy staročeská národní strana ztratila téměř jakýkoliv vliv. V roce 1897 odešlo ze strany radikální levé křídlo, které založilo novou stranu, radikálně pokrokovou stranu, a aby toho nebylo ještě málo, tak se odtrhla další část členů a založila ve stejném roce 1897 Českou stranu Národně sociální. V té byl nejvýraznější osobou poslanec Karel Klofáč, budoucí vůdce Národních socialistů. Ovšem předsedou se stala další výravná osobnost, a to byl Karel Kramář. Poté, v roce 1899, se i od této strany odtrhla část členů, byli to ti pravicoví radikálové, a založili státoprávně radikální stranu. Tak ono se to na přelomu století vůbec té politici pořád, politice pořádně mlelo. Tak například, v roku 1899 došlo opět k, zneropro, ne, k znerovnoprávnění češtiny s Němčinou, kdy se opět projevila snaha o germanizaci českých zemí a tak se čeští poslanci v Říjské radě v roce 1900 opět uchýlili k výrazným obstrukcím. Po vypuknutí první světové války nastalo pro Mladočechy velmi zlé období. Karel Kramář, Alois Rašín a další byli zatčeni a odsouzeni k smrti, později ale byli omilostněni. To vše nakonec vedlo k tomu, že 9. února 1918 se Národní strana svobodomyslná sloučila s Českou stranou státoprávně pokrokovou a s velkou částí České strany pokrokové a vznikla nová strana s názvem Česká státoprávní demokracie. V květnu téhož roku, tedy 1918, se k ní připojila i lidová strana pokroková na Moravě a v říjnu i národní strana, tedy Staročeši. Po 28. říjnu 1918 se nová strana přejmenovala na Československou národní demokracii. A tímto dnem skončilo dlouhé období boje Čechů za obrodu za prvé vlastního jazyka, kultury, a historie a za druhý o své právnost. A vznikl společný stát Čechů, Moravanů, Slezanů a Slováků, který pak prosperoval až do druhé světové války, po jejím skončení se opět Československo obnovilo, tedy přežilo i šestileté vražedné období německé okupace, aby nakonec nepřežilo nástup tzv. demokracie západního typu, a 31. prosince roku 1991 jako společný stát Československo skončilo. Podívejme se nyní společně na nejvýraznější osobnosti Českého národního obrození tak, jak šel čas. Jsi si trochu pozornosti zaslouží. Asi prvním, samozřejmě po bělohorském Bohuslavu Balbínovi, byl jazykovědec, kněz, filolog, historik, a zakladatel vědecké bohemistiky a slavistiky, velká osobnost české historie Josef Dobrovský. Narodil se 17. srpna 1753 v maďarském Gjarmatu a zemřel 6. ledna 1829 ve Starém Brnu. Hovořím o něm proto, že svým mnohostranným dílem nejen předznamenal ale hlavně podnítil české národní obrození, i když sám k romantickým obrozencům nepatřil. Byl totiž významným a řekl bych, že nejvýznamnějším představitelem racionalistického osvícenství v českých zemích. A k jeho největším zásluhám patří bezesporu zavedení a soustavné uplatňování kritické metody ve vědeckém bádání. Bez ohledu na dopad jeho výsledků. Dobrovský byl jedním ze zakládajících členů Královské společnosti Nauk a společně s Hrabětem Kašparem Šternberkem rovněž spoluzaložil Vlastenecké muzeum. Dnes je to Národní muzeum. Byl doslova polyglotem. Ovládal všechny slovanské jazyky a samozřejmě latinu, ale i hebrejštinu. Po Husovi a Komenském je Dobrovský pokládán historiky za třetího Čecha celosvětového významu a například Tomáš Garik Masaryk jej označil za prvního světového Čecha nové doby. Dobrovského latinsky a německy psané dílo zahrnuje 363 již za svého života publikovaných studií, monografií a kratších statí nebo recenzí a dalších 37 publikací, na kterých se podílel. Jeho rozsáhlou vědeckou činnost lze rozdělit do několika zásadních oblastí. Jsou jimi historie, historiografie, biblistika, paleoslavistika, Slovanská filologie a bohemistika. Z jeho mnoha spisů jsou asi pro Čechy nejzásadnější knihy dějiny českého jazyka a literatury a zejména česká gramatika ve spisu Zevrubná mluvnice jazyka českého. Paradoxem ale přitom zůstává, že oba tyto zásadní pro české spisy napsal německy. Sám to tehdy okomentoval tím, že v jeho době téměř žádný vzdělanec, učenec či vědec česky téměř neuměl, ale za to všichni uměli perfektně německy a latinsky. <kly> Zároveň se Dobrovský pokusil ve své době rekonstruovat tzv. bratrský pravopis, čili podobu češtiny v obdobu jejího největšího rozkytu v 16. a 17. století neboť za nejklasičtější a nejkvalitnější český text považoval Dobrovský kralický překlad Bible, známou tu Bibli kralickou. Význam Dobrovského nám asi nejlépe osvětlí fakt, že jazyk, jejž popsal a doporučil ve své gramatice, je vážení přátelé dodnes základem spisovné češtiny. Jeho zájem však sahal až do neuvěřitelné šíře zájmu. Například spisy, kterými tvořil základy systematického vědního oboru, slavistiky či slovanských studií se všemi historickými, náboženskými a kulturními přesahy, měly zvláště v 19. století značný vliv ve všech slovanských zemích. Jeho nejvýznamnějším dílem v tomto mezinárodním kontextu je spis o staroslověnštině. Ten byl psán latinsky, neboť latina byla v jeho době jazykem vzdělanců, a český překlad zněl základy jazyka staroslověnského. Tak například v Rusku byla díla Dobrovského po dlouhou dobu součástí osnov na katedrách vysokých škol slavistiky. V Bělorusku byla zase impulzem tato kniha pro studium, studium jejich folklóru, tedy běloruského, a inspiraci v jeho dílech hledalo i ukrajinské národní hnutí, které bylo právě Dobrovským inspirováno a ovlivněno při formování spisovné ukrajinštiny. Kdo by to byl řekl, že? Ale byly i další země, které ve svých jazykovědných dílech vycházely z učení Dobrovského. Například Slovinsko či obnovené slovanské hnutí v Lužici. Tak toto bylo velmi stručně seznámení s obrovsky významným a rozsáhlým dílem tohoto věce a nyní se podívejme na jeho život. I ten byl totiž velice zajímavý. Jak jsem již v úvodu říkal, narodil se v maďarském Djarmatu, v novohradské župě, dnes se toto město jmenuje Balazďarmat. A to v rodině dragonského desátníka Jakuba Doubravského. Ano, slyšíte dobře. Jeho otec se opravdu jmenoval Doubravský. Jeho jméno Dobrovský u Josefa vzniklo velkou chybou do zápisu do církevní matriky. Asi tehdy maďarský úředník špatně rozuměl, jeho otec, ten, protože tam nenapsal Doubravský, ale Dobrovský. Jeho otec Jakub Doubravský byl původně drobným rolníkem z jazykově české obce Solnice v Orlipském podhůří. Jenomže ho trápila obrovská bída. A tak, aby ji unikl, nechal se naverbovat do vojska Marie Terezie, které bránilo uhry, tehdy součást říše rakouské a oženil se s matkou Dobrovského o mnoho a mnoho let mladší, ale naprosto negramotnou Magdalénou, rozenou Vanerovou z Čáslavska, když mu bylo již více než 50 let. Matka byla dcerou české matky německého oce z Alsaska a tak se doma mluvilo pouze německy. Nedlouho po narození syna Josefa byl otec poslán do výsluhy do civilu, a jako vysloužilý voják se usadil s rodinou v Horšovském týnu s převážně německým obyvatelstvem. Tam začal i malý Josef Dobrovský chodit do školy, kterou vedl místní katecheta a dalo jim velmi práce, aby uznali, že otec se jmenuje Doubravský, ale syn se jmenuje Dobrovský. Tak to museli vysvětlovat. A ten místní katecheta velmi brzy rozpoznal obrovské nadání hocha a proto ho doporučil k dalšímu studiu. Takže se v roce 1762 devítiletý Josef dostal na čtyřleté nižší gymnázium bosých Augustiniánů v tédejším německém brodě. Jak všichni víme, dnes se to město jmenuje Havličkůbrod. brod. A bylo to samozřejmě, ty Augustiniáni mu dali taky stipendiu, protože ten otec by si to nemohl to studium dovolit. A právě tady, v tom německém brodě, poprvé přišel do kontaktu s česky mluvícími dětmi a velice rychle se naučil česky. Ovšem s těmi spolužáky si dost vytrpěl. V listu jí zmiňovaného Václava Hanky z roku 1828 Dobrovský vzpomínal na pospěšnou říkánku, kterou jej častovali spolužáci v německém rodě. Zněla. Němec brouk, hrnce tlouk, pod lavici je házel. Dobrovský v onom dopisu také vzpomínal na četné krvavé rány na hlavě, když po něm na ulici cestou ze školy čeští spolužáci házeli kameny. Ještě jsem se nezmínil o sourozencích. Z manželství svých rodičů měl dva bratry, Matěje a Františka. Poté, co o mnoho let starší otec zemřel, matka se v Horšovském týně znovu provdala za německého pernikáře Valentina Steinbacha. Musíme si uvědomit, že matka byla negramotná a nikdy se nenaučila česky. A tak je přirozené, že si vzala toho, s kým si jazykově rozuměla, tedy Němce. A s ním pak měla další tři dcery. Jenomže ty nějak do našich osudů nezasáhly. Po absolvování gymnázia pokračoval Dobrovský od roku 1766 za stipendium na jezuitském gymnáziu v Klatovech. Matka samozřejmě na studia neměla, ani ní to nezajímalo, kde po dvou letech úspěšně studia dokončil. Místo tří to stínu za dva roky. Jelikož byl nejnadanějším žákem tohoto gymnázia, obdržel opět stipendium a ve školním roce 1767 až 8 byl teprve 15-letý Dobrovský, posloucháte dobře, 15-letý Dobrovský přijat na Filozofickou fakultu Univerzity Karlo Ferdinandovi. A opět musím vysvětlit. Stupendium pro Dobrovského zařídili jezuité a poskytli mu je ze svých k tomu vyčleněných prostředků a to i pro to studium na univerzitě. Bylo to proto, že i na tehdejší Karlo Ferdinandově univerzitě tvořili většinu pedagogů právě jezuité. Ti fakticky univerzitu, a to tehdy všechny čtyři fakulty, vedli. Proto se všichni studenti museli povinně každoročně zúčastnit přísahy, že budou hájit neposklněné početí paní Marie, paní Marie, jak znělo jezuické učení, které se ale pomalu dostávalo do rozporu s nastupujícím osvícenstvím v Evropě, které naopak vědecky dokazovalo, teda to osvícenství, že není fyziologicky možné, aby k početí došlo bez poružení jmenu. A proto ona povinná přísah studentů. Již tedy tvořilo výuku mnoho oborů, nemá smysl je vyjmenovávat. Důležité je to, že všechny předměty vyučující přednášely latinsky. Ale již se na poměrně zkostnatělé univerzitě objevil jeden osvícenecký učitel. Byl to kněz z Lužice, ale nebyl to Slovan nejbrž Němec, jmenoval se Karl Heinrich Seibt, nebo Seibt, který se vzbouřil a vyučoval v německém jazyce. Na Dobrovského měli ho skvělé přednášky velký vliv pro kriticismus, ironii, ale i duplnost a vybroušený Seibtův jazyk. A byl to právě on, kdo navrhl v roce 1777, tedy Karl Heinrich Seibt, Lužickému semináři, který ovšem sídlil v Praze, jako učitele hebrejštiny pro platící zájemce Dobrovského, protože Dobrovský uměl i hebrejsky velmi dobře. A později Zajp navrhl hraběti Nosticovi, aby zaměstnal Dobrovského jako vychovatele jeho synů. Ale to byl ještě Josef Dobrovský stále velmi mladý. Jelikož se chtěl nadále věnovat vědě, rozhodl se pro kněžký vstav, který je jako jediný existenčně mohl zabezpečit, aby mohl vědecky bádat. Již předtím, to ještě jako student teologie, se ale musel živit sám. Jezuitské stipendium sice dostával, ale bylo nízké. A proto ono zaměstnání jako učitel hebrejštiny i výchova hraběcích synů, to všechno dělal Dobrovský při studiu. Tuhá disciplína a velmi těsné myšlenkové mantinely jezuitského noviciátu se zcela neslušovaly s povahou kriticky uvažujícího mladého muže, který řádové povinnosti plnil s jistým odstupem a nechutí a nejraději by se tudíž zabýval jenom četbou a dalším studiem. Při svém studiu pobýval dokonce i v jezuitském semináři v Brně a v jednom z dopisů filologovi Brandkemu vysvětloval, teď cituji z jeho dopisu, mé jezuitské smýšlení budete moci vysvětlit z toho, že jsem u jezuitů v Brně strávil pouze jeden rok. A poznámka moje byl to rok 1773. A dopis pokračoval, opět ho cituji. Ale tehdy jsem měl chutět do Indie jako misionář a jezuitou jsem se stal proto, abych viděl nový svět. Konec citátu z dopisu Dobrovského. Pak, bylo to přesně 21. července 1773, byl papežskou bulou jezuitský řád zrušen a Dobrovskému to přineslo ulekčení okamžitě ukončil své studium na jezuitské koleji v Brně. Ona ostatně byla také zrušena. A vrátil se do Prahy, kde museli jezuité odejít ze všech svých míst, a tedy i na univerzitě Karlovo-Ferdinandově, Karlovo a na jejich místo nastoupili noví učitelé. Samozřejmě se jedná o teologickou fakultu Pražské univerzity. A tehdy byl do čela fakulty jmenován osvícenský smýšlející opat, Břevnovsko-Broumovský Franz Stefan Rautenstreich. Ten potlačil se souhlasem královny dogmatické výklady, podotýkám, byla to teologie, a ke slovu přišly metody zdomácněné v protestantské teologii. Již během studia přijal Dobrovský 10. června 1775 nižší svěcení a 3. března 1776 byl vysvěcen na subdiakona a 20. září tohož roku na diakona. V současné době se těmto svěcením říká jáhen, tedy nejprve byl podjáhen a nakonec jáhen. Všichni jáhni, kteří byli vysvěceni spolu s ním, dosáhli kněžství ještě v roce 1777, ale Dobrovský byl vysvěcen na kněze až v roce 1786. Bylo to tím, již vzpomínaným vychováváním synů hraběte Tenostice, který jej přitom nechal vědecky pracovat a zároveň jej platil víc než slušně. A k tomu se ještě ale dostanu později. V rodině Nosticů se přitom Dobrovský setkával s mnoha dalšími učenci, který osvícenského hraběte navštěvovali, A navíc Dobrovský doprovázel jednoho ze synů na univerzitu, kde spolu s ním poslouchal právnické přednášky, a bylo zajímavé, že ty právnické přednášky učil potom toho syna, ač sám ne, nebyl, neštudoval práva. Jedním z dalších vychovatelů byl tehdy historik a filolog František Martin Pelc, s nímž Dobrovský se spolupracoval při uspořádání a katalogizaci nostického archívu. O Pelcovi bude taky řeč nejprve se soustředil zejména na textovou kritiku Bible, ale přitom během tří let práce získal značné množství podkladů a dat k bibliografii, tedy ke komentání, komentování biblických dějů a jeho a zároveň zevrubnou znalost starých českých bohemikálních tisků. Takže se pomalu začal jeho zájem postupně přesouvat k tématu české historie, a české, českého jazyka, o němž také potom hojně psal. V roce 1777 také Dobrovský stoupil na literární půdu a to anonymním příspěvkem o pražských hebrejských rukopisech s názvem Pražské fragmenty hebrejských rukopisů, které otiskl Johann David Michaelis nejprve v Německu v Göttingenu a později i v Praze. A byl to právě on, tedy Michaelis, kdo jako první pod článkem uvedl Dobrovského jméno. Pak již Dobrovský publikoval pod svým jménem, když se to profláklo. A často zvedl bouři nevolen nad svým vlastním přístupem k některým církevním záležitostem. Tak například hned v roce 1778 otiskl a argumentoval latinský zlomak, zlomek Evangelia Markova, který byl dlouhá léta považován za evangelistův autograf. Jenom pro obnovení paměti posluchačů uvedu, že slovo autograf znamená vlastnodušně psaný text té, které osobnosti. Nepléci, prosím, slovo autograf, které jsem nyní vysvětlil, s autogramem, což je pouhý podpis osobnosti. A právě Dobrovský svým pečlivým studiem jazyka a dalších okolností datoval tento tzv. autograf až do 6. století, čímž samozřejmě rozbil mýtus, který kolem něho dělala církev, takže byla prací Dobrovského jak se pací rozčílena. jenomže s tím nemohla už nic dělat, neboť spis byl napsán vědecky velmi fundovaně i s vysvětlivkami, jak ke kterému důkazu přišel. Dokonce si jej pozval na kobereček generální vykář tvrdý, ale Dobrovský uvedl tak přesvědčivé argumenty pro svá tvrzení, že se generální vikář tvrdý s jeho vysvětlením musel spokojit. Současné bádání nad tímto svitkem nebo zlomkem textu plně potvrdilo závěry Dobrovského a to i velmi moderními moderními přístroji. Josef Dobrovský byl právě tou osobností, o které můžeme bez uzarnění říci, že se jednalo skutečně o renesančního člověka, s až neskutečnou šíří jeho vědeckých znalostí, bádání a odbornosti. Kromě toho, že mluvil mnoha jazyky, studoval podrobně teologická díla, včetně Bible, hluboce se zabýval i přírodou a prováděl mnohá přírodovědecká bádání. K tomu jej přivedl osvícenecký nebo osvícenský mineral, mineralog, geolog, montanista, což byl tehdejší název pro studium hornictví a hutnictví, včetně vědy o těchto oborech, ale zároveň i svobodný zednář Ignác Antonín Born. Po letech bádání vydal spis, tedy Dobrovský, který se prakticky stal příručkou začínajících horníků, hutníků, ale i studentů těchto vědních oborů. A pak se stalo něco, co Dobrovského přimělo zabývat se českým jazykem jako svým hlavním úkolem pro budoucnost. Začala se totiž učená polemika o díle Bohuslava Balbína. Dobrovský si pečlivě jeho spisy prostudoval a nakonec se za Balbína postavil a roznítil tím celou sérii článků, polemik, ale také žalob. Výsledkem těchto sporů bylo to, že se začal velmi podrobně zabývat otázkami české literatury, historií česky psaných spisů a prvním výsledkem této podrobné práce bylo vědecké pojednání o původu slova Čech z roku 1782. Ještě jsem neřekl, a nyní to tedy napravuji, že Josef Dobrovský měl velmi rád přírodu a mnohá svá bádání, přemýšlení, ale i sepisování poznámek činil na dlouhých procházkách nádhernou českou krajinou. Je znám případ, že se jednoho dne odpoledne posadil kam si na mes, aby si napsal poznámky o tom, o čem přichuzi přemýšlel a zabral se tak do práce, až najednou zjistil, že na ten papír nevidí a že se mezi tím sedmělo. Proto psal i básně oslavující naši přírodu. Protože měl rád přírodu, a to nejen floru, ale i faunu, neměl příliš rád hony a podobné kratochvíle, například zabíječky, na rozdíl ode mne, který je miluje. Já se na ně vždycky těším na zabíječku. Kvůli společenským normám se však těch honů a všeho toho musel zúčastňovat, i když sám pušku nikdy neměl v ruce. A tak se stalo, že musel roku 1782 se zúčastnit honu v Jindřichovické oboře u dnešního města Sokolov. Stál pohromadě se svým učeníkem, tedy mladým hrabětem Nosticem, kterého učil a měl ho rád. To ovšem bylo obapolné, i mladý Nostic měl rád Dobrovského. Když si Dobrovský náhle všiml, že maminka, hraběnka Nosticová, míří na zvěř, která vyběhla přímo za jejich zády a běžela přesně k místu, kde oba stáli. V posledním okamžiku Dobrovský strhl mladého Nostice na sebe a zakryl jeli vlastním tělem. Hraběnka Nosticová jako smyslu zbavená vystřelila směrem k ním na zvěř, protože byla špatná střelkyně, tak samozřejmě zvíře netrefila, za to trefila Dobrovského do kyčle. Pokud by na sebe mladého hraběte nestrhl a nezachytil kulku vlastním tělem, mladý hrabě by byl býval zasažen do hlavy. Několik dní pak byl Dobrovský ve velmi vážném vztahu. stavu, neboť dostal v té době velmi vysokou horečku a lékaři vůbec nevěděli, zdali přežije. Přežil, Naštěstí pro český národ. mu poskytli veškerou péči a nejlepší tehdejší lékařské kapacity. Vždy tím vlastním tělem zachránil život jejich syna. Takže se počase sice zotavil, ale ani nejlepší lékaři mu v té době nedokázali kulku z kyčle A taky v sobě nosila až do konce svého života. Tím, že jejich synovi zachránil život i za cenu svého vlastního smrtelného nebezpečí, mu byly nosticové zavázání velkou vděčností, kterou mu prokazovali po celý život, a to i v době, kdy jej v závěru života postihla duševní nemoc. A na závěr ještě jeden fakt, když jsem o něm sice hovořil, ale není na škodu jej připomenout. V roce 1784 vznikla v Praze v okruhu Ignáce Antonina Borna královská česká společnost nauk, která pak byla více než půl století jedinou institucí svého druhu u nás, ale i v celé rakouské monarchii. Dobrovský byl jedním ze spoluzakladatelů a po dlouhá léta významně určoval směr její činnosti. O dalších, ale i velmi zajímavých detailech Dobrovského života si povíme ovšem až za týden, tedy v neděli, ve stejnou dobu.